Dobrý den, milí lvíčci a lvíčata a lvice. Tak, jdu nám zamíchat kartičky, aby jsme viděli, co nás čeká a nemine, protože jsem taktéž ve znamení lva, takže jsem sama zvědavá, co se nám tam ukáže. Ve spod balíčku se nám ukázala krásná karta 9 mincí, která už se ukázala, myslím, že panenkám. Je to karta stability, svým způsobem hojnosti a takového toho klidu, že člověk se nemusí o nic starat, že bude dobrý třeba i vypnout nebo právě pokračovat v tom, co má člověk rozjetý. Tak to je pozitivní zpráva. Tak, karta královna pohárů ukazuje oslavu, zase když vidím ty pohárky, to znáte vy z mých seminářů, dolít víno. Nezapomeňte si udělat ty zásoby, nabídnout někomu pohár, potěšit. Každopádně královna pohárů ukazuje milující partnerky, milující ženy, kamarádky, přátelství, takovou tu emoční, nebo to emoční rozpoložení, že všechno je a bude v pořádku, aby jsme si užívali ten přítomný okamžik. Takže královna poháru ukazuje to, že budeme milováni a budeme milovat. Tak, když se podíváme na další kartu. Šestka poháru je karta rozkoše, potěšení. Nejenom, že je to teda nabitý nějakou tou erotikou, ale tahle ta karta nám dá i takový to vědomí, že všechno je pomíjivý. Na některých tarotových kartách jsou znázorněny jakoby obrázky toho, že tam třeba sedí pán se psem a nahoře takový ty bublinky, kde on byl jako chlapec a pejsek byl štěňátko a je to takovej ten vzpomínky, že opravdu nic není trvalý a že bychom si měli užívat ten život tak, jak je, aby potom tady lidi neplakali, jako já jsem tohle nestihla a toho jsem nenavštívila a tohle jsem neudělala. Tak tahle ta karta nám připomíná, že máme si ten život užít naplno. Je to opravdu rozkoš, potěšení se vším všudy, ať už se to týká jakýkoliv oblasti našeho života, pracovní, soukromí. Nebraňte se tomu potěšení. Může to být i stav, kdy k nám do života přijde nějaký průvodce, může to být muž nebo žena, který nám ukážou tu cestu, když my už budeme prostě v té slepé uličce a budeme tam takhle tlouct do zdi, tak tady ten človíček, vlastně energie téhle karty nám přinese do života človíčka, který nás z té slepý uličky vytáhne, řekne, dík, tady máš křižovatku, stačilo se jenom otočit a tady máš spoustu dalších příležitostí. Takže to bude setkání třeba s někým, koho jste dlouho neviděli, nebo vám přivstane do hlavy nějaká ta vzpomínka, koho třeba navštívit, komu zavolat, co udělat, jaký byly vaše tajné přání, nebo jaký byly vaše touhy před 10, před 20 lety, abyste to zhmotnili a udělali. O samozřejmě potěšení, co se týče sexuality, vášně, setkání, ani nemluvím, protože tohle to všechno krásně i k sobě ladí, jak já říkám, tetle mechtle, nebo jenom mechtle, nebo jenom tetle. Takže opravdu, co se týče prosince, tak pro lvíčky to bude potěšující měsíc. Jdeme se podívat dál. Karta mága, krásná karta, už se taky ukázala někomu vlastně v horoskopech, je to karta startu. Všechno, co jsme potřebovali pozbírat, co jsme se měli naučit, tak máme ve svých rukou a máme očekávat zázraky, je to karta začátku. Podíváme se, co bude za kartou zatím, protože karta mága může ukazovat i svým způsobem manipulátora. Pozor na to, abyste se skrze někoho, ke komu vzhlížíte, nedostali právě do nějaký slepý uličky, aby, jo, protože samozřejmě on vás tady někdo zachrání, tady je to jasný. Ale pozor na to, abyste se nenechali zvykat, že právě tím, že něco umíte, co děláte, tak aby vás někdo nezatáhl do nějakého podvodu nebo neřekl, abyste se třeba s někým rozešli nebo naopak s někým zůstali, kdo už vám dlouhodobě ubližuje a prostě vydejte se svým směrem. Trojka mečů je trápení, je to žal, je to smutek, vyloženě to jsou situace, které člověk nemůže ovlivnit, nelze ovlivnit, je to prostě nějaká nepříjemná událost. Já když vlastně vzpomínám i třeba, když bych to přirovnala k tomu, co se stalo, tak samozřejmě každému někdo odešel, zemřel, ale přesně tuhle dobu třeba jsem prožívala i vlastně minulý měsíc před rokem, že jo, úmrtí dědy a taťkovo zdravotní komplikace. To jsou prostě situace, které k životu patří a které my musíme zvládnout. Nebo nemusíme, můžeme se tomu podat, můžeme se trápit, můžeme truchlit, ale každý tu máme svůj úkol. Takže pokud se vám z někomu z vašich blízkých něco přihodí nebo stane, nebo budete muset něco skrze vaší rodinu nebo přátele řešit, tak pomozte jenom tak, jak to zvládáte, protože tahle ta karta ukazuje, že to je osud někoho
jiného, že vás to zasáhne, protože toho dotyčného člověka máte rádi, patří do vašeho života, ale je to jeho osud, jeho boj, takže vy mu můžete pomoct, když si řekne, můžete mu dodat energii, odvahu, ale neovlivníte tu situaci. Jo, je to bolest, je to vaše trápení, ale bolest někoho druhého, kdo si to má ale zažít. Jo, tohle je taková specifická výjimečná karta, i zlomené srdce, ale prostě patří to k životu. Tak, když se teďkom podíváme na lásku jako takovou, tak se nám tady ukázala karta Velekněze, takže tady jednoznačně moudrost, pečlivost, starost o rodinu. Karta Velekněz má i takovou energii, protože to i druhá ochranná karta Tarotu, tak mají takovou energii ochraňovat naše životy, naše vztahy od různých prostě pomluv, nevěr a pokušení a tak dále. Takže si myslím, že veškeré vztahy, komunikace budou procházet v té čistotě a energii a bez konfliktů a na pracovní stránku pozor na únavu. Desítka holí ukazuje na tíseň, vyčerpání, vyhoření, takový ten pocit, že už, že vám nikdo nepomůže, že jste na všechno sami. Ale jakmile se tahle ta karta ukáže, tak varuje i před onemocněním, protože pokud nezvolníte, nevypnete, tak si koledujete o velký průšvih. Takže milí Lvíčci, věnujte se spíš skrze celý měsíc potěšení, setkávejte se s lidmi, s rodinou, bavte se, zpomalte, nenechte se od nikoho zlákat, že za nějakým pocitem výdělku, abyste dělali nějaký přesčasy, nějaký směny, ne, vypněte. Vypněte, protože ten čas budete potřebovat i pro někoho z rodiny nebo pro někoho z přátel. Co se týče vztahu, je tam velká harmonizace, můžete se dočkat vyřešení nějakých konfliktů a usmíření a tahle ta karta z Malé Arkány, ta desítka holí, vyloženě varuje, abyste nedělali všechno sami, abyste vypli, odložili ten náklad těch povinností, jinak si kolegujete o průser a vyloženě by vás to potom mrzelo. Protože máte před sebou hodně zajímavý dny a pokud budete nemocní, vyčerpaní nebo si někdy něco zlomíte, tak moc v tom, co děláte, nebudete moc pokračovat. Nehledě na to, že v té únavě, v náladě a v nemoci nejste schopný objektivně cokoliv řešit. Když se podíváme na takovou tu radu ve smíru, ta karta smrt ukazuje, že vlastně všechno, co má z vašeho života odejít, tak odejde, takže není potřeba se pro nic prostě trápit, je tady karta spravedlnosti, takže to bude hodně zajímavý měsíc. Takže ubrat po té pracovní nebo vyloženě odebrat si povinnosti, uvolnit se a spíš opravdu si užívat toho života, protože hodně věcí je pomíjivých a mohli byste litovat, že jste někoho nenavštívili a za někým nejeli. Nějakého důvodu to mám pořád v hlavě, takže odsuňte povinnosti a práci a buďte s lidmi, s kýmkoliv, s přáteli, s kamarády, s rodinou, je to jedno, s zvířátkama, to je jedno. Prostě buďte s někým blízkým a nechte teďkon práci absolutně na nějaký pátý příčce. Karta milenka je potěšení, takže radost, zábava, milování. Jdeme se podívat dál. Žárlivost, tak to samozřejmě může být vztek někoho, komu vy jste tady měli sloužit, komu jste měli třeba podstrojovat a tak dále. Ne, vyloženě prostě jednejte podle sebe, nenechte se nikým ovlivnit. Je tady naděje, že i tu bolest nebo i ten problém, který někdo z vašich blízkých bude mít, tak vy mu tím pomůžete a dobře to dopadne. Soudce, spravedlnost, může to být samozřejmě i lékař, pomoc, může to být pozitivní zpráva, podpis nové smlouvy nebo příprava na něco nového. Takže tady bych jednoznačně řekla, věnujte se svým potřebám, buďte s lidmi, je tam důležitá společnost, odložte povinnosti na jindy, bude na to všechno čas v lednu. A teď v prosinci se prostě věnujte sobě a rodině, nebo ani tak sobě, prostě buďte s přáteli, je to neuvěřitelně pro některé lvy důležité. Mějte se krásně, krásný prosinec.